Šerm a věk. Je možné se věnovat šermu i v pokročilém věku? Já bych to možná vzal úplně jako šerm a věk. Možná, jakože nejenom v pokročilém, ale i v tom mladém věku. Jakoby vlastně, kdy má smysl začít šermovat? No, v podstatě kdykoliv, když to toho člověka baví, tak v podstatě kdykoliv, ale je potřeba mít nějakýho v úvozovkách smysluplného učitele, protože pokud dáte 6, 7, 8 letý dítě na šerm, tak je potřeba, tak opravdu si jste jistí, že chce šermovat to dítě nebo ten rodič. Jo, ono v dnešním světě je to většinou postavený tak, že chce šermovat víc ten rodič než to dítě a tím pádem potom velmi rychle dochází k nějakému vyhoření, znechucení nebo prostě takovýhle nějaký věci. Ohledně toho, jestli se v 6, v 7, v 8 letech dá už ten člověk učit šerm, určitě dá, ale myslím si, že, když tak mě oprav, jestli budeš mít jiný názor nebo nějaký ten, ale že je v tomhle věku vlastně velká škoda snažit se toho člověka specializovat na nějakou jednu věc. To znamená, spíš je to o tom cvičit tomu člověkovi nějakou fyzičku, nějakýma hrama, cvičit nějakou obratnost, cvičit spolupráci nebo konfrontaci s dalšíma lidma, s dalšíma dětma, prostě různý strkání, různý padání, kotrmelce, jo, a takovýhle jako obecná příprava. A ten šerm do toho dávat, já nechci říct, no tak trochu, že prostě ten poměr by byl třeba 2/3 vlastně nějaký pohyb, který se v tom šermu potom později zohlední a v nějaký třeba jenom třetině řešit vlastně učení toho šermu. A samozřejmě ten šerm dát na úroveň toho dítěte. To znamená, je zbytečný rozebírat nějakou techniku, je zbytečný přesně klást důraz na nějaký přesný polohy, na nějaký přesný páky, ale spíš metodou hry vlastně zlepšovat tohleto, zlepšovat vlastně jakoby ty vlastnosti, které potom později v tom šermu získávají nějaký prim. Pokud se bavíme o tom člověkovi, kdy už je v uvozovkách jakoby hotovej, jakoby jak hlavově, tak nějak jakoby tělesně, to znamená od nějakého 15. do 35., 40., 45. věku, tak tam samozřejmě můžete dělat cokoliv, jakkoliv, protože ten člověk už je hotovej, pozná, jestli vyhořuje, nevyhořuje, jestli ho to baví, nebaví, jestli se chce věnovat spíš té scénice nebo spíš tomu kunstu, to znamená tomu, jak to doopravdy bylo a snažit se kopírovat ty šermířské knihy, anebo jestli se potom naopak bude chtít dostat do nějakých konfrontace a bude do nějakých třeba hematurnajů a bude se snažit to, co se naučil, nějakým způsobem zužitkovat v tom, že se bude snažit zasáhnout a nebýt zasažen, to znamená, začne se snažit šermovat, anebo potom v nějakým pozdějším věku je samozřejmě možný se tomu šermu pořád i nadále věnovat, ale je samozřejmě potřeba jako vy sám se nejlíp znáte, to znamená, jestliže vím, že mě bolí koleno, tak asi nebudu dělat extrémně hluboký střeh. Jestliže vím, že už ty kosti asi nemám tak pevný jako za mladá, tak asi nepůjdu do hematurnaje s 35letýma mladýma silnýma vlčákama a prostě je potřeba k tomu přistupovat seriózně, jo, jako sám se sebou. Ale jinak osobně si myslím, že vlastně na šerm není nikdy brzo a i si myslím, že na šerm vlastně není nikdy pozdě. Já bych si dovolil vlastně jednu takovou, jakože tam vlastně u toho staršího věku, čím vlastně člověk starší, tím vlastně má pomalejší regeneraci a pomalejší adaptaci na zátěž. Takže to je to, co je třeba si tam vlastně nejvíc hlídat. Čili nesmí se vlastně tam přepálit stát a je třeba vlastně postupovat trošku pomalejš a hlavně je pak třeba si hlídat například zbraň, se kterou budete cvičit. Pokud si vlastně v pozdějším věku, jo, řekněme 40, 50 i později, pořídíte extrémně těžký meč, tak si velmi snadno přetížíte zápěstí, případně lokty, ramena. Jo, takže tam pak je třeba, v čím pozdějším věku byste chtěli začínat s historickým šermem nebo prostě se šermem s dlouhým mečem, tím je pak třeba jako víc investovat do kvalitního meče, aby nebyl příliš těžký, aby nebyl špatně vyvážený a vlastně nepřetěžoval váš pohybový aparát. A pak samozřejmě nehrát si na hrdinu, přiznat, že mám svůj věk a trénovat přiměřeně tomu. Jo? Že prostě nesnažit se na prvním tréninku být silnější, rychlejší než mladí kluci a holky, ale prostě přiznat, že prostě už mám svůj věk a postupuji pomalejš
a nehnat se za rychlým progresem, ale jít postupný progres. Samozřejmě záleží, proč byste to chtěli dělat, jestli pro zábavu, nebo chcete ještě rychle se stát prostě televizní šermířskou kaskaderskou hvězdou, tak samozřejmě tomu je třeba jako podle toho přistupovat. Já bych možná ještě jenom ve zkratce, snad teď jako nikoho neurazím, ale nám obou dvou je přes 45 a já se aktivně turnajů zúčastním pořád, takže v 45 to furt ještě jde.